My jsme jako kraj taková trošku anomálie, jak nejenom na této konferenci, ale vůbec ve spolupráci s Nesnetem. Veřejná správa asi není úplně tím nejobvyklejším uživatelem infrastruktury. Infrastruktura je založena za účelem výzkumu a vývoje. Přesto i veřejná správa si myslím, že může efektivně využívat služby a infrastruktury. My jsme toho snad důkazem. Konec konců kraje jsou zřizovatele výzkumných a vzdělávacích institucí. Náš kraj v době začátku spolupráce zřizoval téměř 100 středních škol, to číslo trošku kleslo, protože různě slučujeme a podobně a stejně jsou na tom ostatní kraje. To, co jsme možná historicky byli trošku odlišní od jiných institucí veřejné správy, bylo to, že sami provozujeme poměrně robustní infrastrukturu, jak síťovou, tak hostingovou a spolupráci s testem začaly poměrně brzo. Já než půjdu k těm samotným penetračním testům a k tomu, co tady už Andra předestřela, tak jenom v rychlosti ta naše historie. My jsme jako kraj, obecně české kraje, vznikly v roce 2001, my jsme už v roce 2003 podepsali první smlouvu spolupráci s Cestnetem. Tím důvodem bylo právě spolupráce v oblasti rozvoje síťové infrastruktury a především podpora středního školství. A ta naše spolupráce šla dál. My velmi rádi využíváme výsledky výzkumu, výsledky služeb, které Cestnet provozuje, které vlastně přináší jeho jednotliví účastníci a výzkumné instituce. Důkazem můžou být používání systémy v oblasti identity, Wi-Fi roaming, implementace IPv6. V neposlední řadě bezpečnost. My jsme v oblasti bezpečnosti přišli někde v roce 2011 spíš ze strany takové té měkké preventivní vzdělávací, ale s postupem času a růstem naší vlastní infrastruktury a příchodem už zmiňované regulace a zákonu jsme začali řešit tu tvrdou bezpečnost. Historicky jsme takový možná trošku mediátorem diskuze mezi Cestnetem a některými dalšími hůře komunikujícími institucemi, jako je typicky státní správa, takže naším prostřednictvím se propuje třeba infrastruktura státu v některých oblastech a ta výzkumná infrastruktura, typicky jsou to služby pro integrovaný záchranný systém a podobně. A to, co je možná i v návaznosti na dnešní další přednášky zajímavé, tak na území nebo v prostorách Krajského úřadu kraje Vysočina, vedle toho, že je provozován jeden z přípojných uzlů sítě Cestnet, tak je také hostováno jeden z nódů úložiště Eiger. No a když jsme u té bezpečnosti, tak je potřeba říct, že jsme v roce 2015 ve spolupráci s kolegy právě z bezpečnostní sekce Cestnetu a sekce péče o zákazníky dali dohromady, myslím, že poměrně bezprecedentní věc, a to byl standard pro vlastně budování bezpečných sítí, bezpečné infrastruktury ve středních a základních školách, které se podařilo prosadit, ten standard se podařilo prosadit do dotačního titulu IROP, takže teď jsme zrovna ve fázi implementace, kde desítky, ne-li stovky středních a základních škol implementují bezpečnou infrastrukturu, tak jak jim bylo doporučeno právě sdružením Cestnet, a v rámci té infrastruktury velmi často používají výsledky právě práce Cestnetu a služeb Cestnetu, jako jsou například zmiňované řešení EFTAS a podobně. Pojďme do letošního roku. My jsme si v letošním roce, respektive na konci loňského roku, na základě impulzu ze strany legislativy, zákon o kybernetické bezpečnosti, prošli vstupním auditem na ISO 27001. My jsme provozovatel několika významných informačních systémů, provozujeme informační systémy pro stát, pro ministerstvo vnitra, takže u nás information security management to opravdu je téma relevantní a v dnešní době už je nezbytné z pohledu legislativy. Takže máme za sebou rok poměrně intenzivní zkušenosti v oblasti té tvrdé bezpečnosti. No a jedním z kroků, které jednoznačně vyplynuly právě ze stupního certifikačního auditu na ISO 27001, tak byla potřeba provedení opravdu sofistikovaných rozsáhlých penetračních testů vůči naší infrastruktuře. A to v několika rovinách, jak té síťové vrstvě, tak v robustnosti a dostupnosti té infrastruktury, serveru, aplikací, ale už také zmiňované třeba sociální inženýrství, respektive stabilita toho personálu, který tu infrastrukturu nejenom používá, ale třeba i administruje. Jak jsme začali, spolupráce se Cestnetem byla poměrně jednoduchá, naše dohoda zněla jednoznačně, byla zasmluvněna, měli jsme smlouvu, která z důvodu efektivnosti těch penetračních testů byla realizována trošičku v utajení, tak aby oni celý ten úřad nevěděl, věděli o tom pouze vybrané osoby z managementu, a ta smlouva popisovala, co bude testováno, kým bude testováno. My jsme správci i poměrně velkého množství databází osobních údajů, které jsme museli vyřešit, nějakou mlčenlivost.
jakými způsoby bude testováno a v jakém časovém období. Takže vybraná skupina lidí, bylo to opravdu jednotky lidí na krajském úřadě, věděli, co se bude dít. Většina správců infrastruktury, ajťáků, středního managementu a běžných zaměstnanců o penetračních testech nic nevěděla. Ty otázky, na které měl penetrační test odpovědět, jsou standardní, asi všichni tušíte, o čem jsou penetrační testy, konec konců Andra už to tady předestřela. Otázky zněly, lze získat přístup k našim systémům, jak externím, tak interním, lze nějakým způsobem ničit, modifikovat data, samozřejmě v tom úředním prostředí, to je do zásadní otázka, právě péče o data a nějakým způsobem zachování důvěryhodnosti dat. Poznamenal bych, že v rámci naší infrastruktury jsou provozovány i některé poměrně významné systémy v oblasti zdravotnictví, takže tam třeba doopravdy kompromitace dat a nějaká jejich pozměnění může mít fatální důsledky. Ty penetrační testy se zaměřily i na dostupnost systému, samozřejmě na možnost získání autentizačních a autorizačních údajů k jednotlivým systémům a tak dále a tak dále. Ty samotné testy probíhaly zhruba měsíc a půl. Já sám jsem byl o nich informován velmi obecně, tušil jsem, že existuje smlouva a časový rámec. Vlastně nikdo z krajského úřadu neznal větší detail, než takový, jaký dostal vlastně tým F-Labu. Zapomněl jsem říct, ty testy samozřejmě prováděl F-Lab v zadání, to znamená tím zadáním byl IP rozsah, DNS záznamy, které jsou vázány ke službám krajského úřadu. A to bylo v principu vše. Vše ostatní bylo na týmu F-Labu. Součástí těch testů bylo poměrně důkladné otestování všech důležitých systémů, typicky těch, které jsou provozovány v nějakém veřejně dostupném prostředí. To znamená, tým F-Labu používal běžný veřejně přístupný internet, žádné speciální sítě, žádné speciální přístupy. A výsledkem těch penetračních testů byla nějaká zjištění. Těch zjištění bylo k našemu překvapení poměrně hodně. Ještě jsem zapomněl předestřít, že my jsme si před těmito penetračními testy prošli samozřejmě i nějakým vnitřním auditem. Snažili jsme se, měli jsme za sebou půl roku intenzivní práce na zabezpečování infrastruktury a měli jsme za sebou také několik komerčních penetračních testů, které většinou byly odvozeny od nějakého komerčního nástroje, který skenoval zranitelnosti jednotlivých systémů na úrovni TCP portu, IP adresa a podobně. Taky přesto ty výstupy, které byly, musím říct, velmi profesionálně, koneckonců celé testy opravdu probíhaly velmi profesionálně a velmi to kvitujeme, byly prezentovány určité části managementu krajského úřadu a části odboru informatiky, včetně několika dodavatelů, kteří byli zodpovědní za servis těch klíčových komponent a nebo případně jejich vývoj. Těch zranitelností doopravdy bylo poměrně hodně, co bylo pro mě trošku potěšující a trošku nás to pohladilo, mě to osobně pohladilo po duši, ale jenom částečně bylo to, že část těch testů v průběhu byla odhalena administrátory a v jednom případě jednou externí firmou, kde bylo zjištěno, že systém se chová nestabilně, že dochází nějakým anomálím, takže jsme potom ty příslušné administrátory a i tu externí dodavatele informovali o tom, co je příčinou té anomálie a zároveň jsme požádali o nějakou další mlčenlivost. Ty nejzávažnější nedostatky, které byly prezentovány potom zástupci F-Labu, se týkaly hlavně zranitelnosti webových aplikací. Úřady obecně mají poměrně velké množství webových aplikací na internetu. Ten náš, jak to říct, povrch na internetu je doopravdy velký. My jako Vysočina, možná ještě speciálních, máme doopravdy hodně, hodně a za těch 15 let existence té instituce se jich nasbíralo obrovské množství, včetně nějakých starých verzí, starých podpůrných systémů, takže těch zranitelností úrovně webových aplikací bylo více, než jsme tušili. Co bylo pro mě velkým překvapením, bylo to, že byly používány techniky sociální inženýrství a oni byli výrazně úspěšnější v případě administrátorů systémů než u běžných uživatelů. Což pro mě doopravdy znamenalo překvápko. Běžný úředník se nechal sociálně nějakým způsobem zmanipulovat asi v 1/3 případů, kdežto běžný administrátor v 90% případů. Ty techniky samozřejmě byly jiné, nebyly to stejné techniky používané na obě dvě skupiny, ale tohle je zajímavé zjištění a zajímavý varovný prst zdvižený vůči ajťákům. Byly používány techniky, které asi všichni znáte, protože jsou běžné v současných hrozbách, jako je
ransomware, to znamená napadené nějaké office formáty. My jsme si mysleli, že jich máme velké množství zabezpečeno, i tak jsme se chytli. Co jsem doopravdy kvitoval, byla invence kolegů z FLABu, kteří pro šíření některých typů útoku používali doopravdy alternativní metody, které ten úřad prostě standardně musí na ně nějakým způsobem reagovat. Jako bylo běžná úřední komunikace prostřednictvím podatelny, prostřednictvím nástrojů, který ten úřad prostě na ně musí reagovat, ale samozřejmě pak musí nastoupit nějaký selský rozum a reakce těch uživatelů, což se ne vždycky stalo. To, co bylo pro nás, pro mě asi vůbec největším překvapením a takovou nemilou věcí, kterou si asi všichni uvědomujeme, ale málo kdo jich řeší, je to, že jsme zjistili, že u některých informačních systémů, hlavně dodavatelsky řešených, máme nějaké dodavatelské backdoory. Asi všichni vývojáři si vždycky tuší, znají tu situaci, kdy z důvodu zjednodušení administrace si vytvoří nějaký vzdálený přístup do nějakého systému, ale bohužel my jsme o těchto vzdálených přístupech, o těch backdoorech nebyli informováni jako odběratelé. A kolegové z FLABu na některé z nich přišli, takže následovalo poměrně dramatické čištění smluvních vztahů s některými našimi dodavateli a přiznání barvy z jejich strany a samozřejmě včetně nějakých dopadů na mnoho dalších institucí, které používají stejný software, jak bývá samozřejmě na úřadech zvykem. To, co jsme asi tušili, ale neumíme se s tím jednoduše vypořádat, je to práce asi na delší část a je trošku bolestivá, hlavně pro ITáky, taky politika hesel a vůbec infrastruktura správy uživatelských účtu, oprávnění a podobně. Co se týče toho pohledu na vlastně celé penetrační testy neajťáckého, takového trošku manažerského, lidského, tak Andrea tady použila to, ten správný výraz, a to jsou emoce. Hodně to bylo o emocích hlavně kolegů, kteří s tou infrastrukturou leta pracují, považují za své dítě a byli velmi zklamáni, že to dítě ještě nedospělo, že je furt v nějaké pubertě. U některých kolegů to skoro bylo na psychologickou pomoc v závěru penetračních testů, ale musím říct, že hlavně teda díky přístupu managementu úřadu jsme i tohle ustáli, ale jenom chci zdůraznit pro ty z vás, kteří něco takového plánují, management je do toho potřeba hodně, hodně dobře zatáhnout, hodně dobře vykomunikovat celou záležitost, protože se celý výstup penetračních testů může obrátit právě proti těm, kteří mají být jejich uživateli, proti ITákům. Prostě pokud management si udělá zkratku a řekne, vy jste se tady 15 let flákali, všechno je to nebezpečné, jako tak samozřejmě ten výstup potom je vnímám velmi, velmi negativně. To se u nás naštěstí nestalo. U nás ta prezentace i vůči managementu byla na velmi dobré úrovni a myslím si, že jsme si z toho všichni vzali to pozitivní a samozřejmě snažíme se o nějaká opatření, není jich vůbec málo, ten seznam opatření, který zešel nejen z penetračních testů, ale z dalších nálezů v oblasti certifikace ISO 27000, je sáhodlouhý, my víme, že je to na leta, konec konců sami kolegové z FLABu nám to řekli, že to, co odhalili, je na samozřejmě mnohaletou práci v oblasti bezpečnosti, procesu, organizace, vůbec IT, ale velkou část toho jsme už rozjeli v dnešní době vedle politiky hesel, vedle nějaké revize toho, co vlastně a proč publikujeme na internetu v jaké podobě, vedle toho, že jsme začali trošičku nutit naše vlastní vývojáře i smluvní vývojáře k nějaké lepší údržbě zdrojových kódů a jejich auditu, tak také, a to dlouhodobě víme, architektura naše sítě, která je nějakým způsobem 15 let stará, aspoň co se týče té myšlenky nějaké síťové segmentace, tak vlastně v dnešní době už neobstojí bezpečnosti, takže jednoznačně softwarově definovaná síť, mikrosegmentace a podobně. No a samozřejmě všechno je to i o správě uživatelů, uživatelského cyklu a podobně, takže v našem případě naprosto striktní nasazení identity managementu a na to navázané další a další opatření. Na závěr velké díky CESnetu a velké díky FLABu, protože si myslím, že aspoň pro mě to byla jeden z největších zážitků v mé kariéře vedoucího IT a bylo to velkým poučením pro nás všechny. Ještě jednou díky a děkuji za pozornost. Takže já také děkuji panu Pavlincovi, dokonce nám i ušetřil minutu a něco, takže máme prostor pro dotazy na všechny čtyři řečníky v tomto bloku, který se týkal problematiky bezpečnosti, takže já se zeptám do pléna na dotazy, takové zajímavé téma, že by nikoho nezajímala bezpečnost. Tak než si to rozmyslíte, já se možná zeptám na paní Kropáčovou, jak je zájem o ty testy, které využívají ty metody sociálního inženýrství. Tady jsme, když jsem správně rozuměl, to bylo také trošku zkoušeno, že? A jaký je o to obecný zájem?
Já si, vzhledem k tomu, že my jsme ty testy sociálního inženýrství zavedli letos a potřebovali jsme to nějakým způsobem odpilotovat, kde vlastně se dalo říct, že ten kraj Vysočina byl jeden jako z prvních zákazníků těch testů, tak dá se těžko soudit, ale už máme pár dalších zájemců, takže si myslím, že ty zájem o tyhle ty testy poroste také, protože ono je to opravdu jako nedílnou součástí té bezpečnosti. Můžete mít ty systémy zalígrované horem dolem, super jako špičkovou politiku hesel, přístupu ke službám, segmentaci sítě, ale když vám tam jako budou selhávat ty lidské prvky a ti lidé se ve vztahu k té bezpečnosti budou chovat negramotným způsobem, tak to vlastně jako kdyby poboří všechno to dobré, co je na té technologické úrovni udělané v té bezpečnosti. Takže je důležité ty uživatele vzdělávat tady v téhleté oblasti a také je testovat, protože ono kolikrát nechat je projít tím byť nepříjemným zážitkem toho, že se někde nechali nachytat nebo že někde něco nějakým způsobem pokazili, je zdravé. Samozřejmě musí se k tomu přistoupit rozumným způsobem, jak tady zdůrazňoval Petr Pavlinec, ti zaměstnanci za to nesmí, neměli by být pranýřování, ale měli by se z toho potom vyvodit nějaké závěry, poslat je na školení, poučit je, znovu je otestovat. Ano, a držet to v této rovině. Protože ten nejslabší článek je mezi židlí a klávesnicí. Že? Ano, nejslabší článek je vždycky mezi židlí a klávesnicí. Takže další dotaz. A je jedno, je skoro jedno, jestli je to admin, nebo jestli je to normální uživatel. No vlastně jsme slyšeli, že to pro ty adminy jako nevychází tak úplně dobře, že jo? No. Možná si víc věří, tak méně nad tím přemýšlí. A, hm? To by bylo spíš pro psychologii otázka, no.